a ono se to opravdu povedlo, ty problémy byly i z hlediska emisí v severu republiky. Jenom zde máte popsáno, že v letech 92 až 2000 bylo na 5,5 tisících hektarech Krkonoš vysázeno 13 milionů stromů. A díky tomu už dnes nepotřebuje ten režim tak velký zásah a potřebuje jen individuální zásah v místech, kde ta situace je nejtěžší. A dnes už si v Krkonoších ta příroda ve velké části opravdu pomůže sama, protože tam už tolik není monokultury, ale z velké části taky lesy původně obnovené v té původní přirozené skladbě. Druhou částí je ta debata mediální. Já jsem člověk, který pochází a stále se hlásí k tomu světu mediálnímu, ale musím tedy říci, že jeden zajímavý paradox ten spor o Šumavu sobě nese a vlastně vůbec pohled na agendu životního prostředí jako takového. Standardní politický svět přece všude kolem nás je založen na tom, že když ten jeden ministr či státní úředník řekne A, tak je přirozené, že opozice, stínový ministr či poslanec opozice řekne, že to je špatně a že to má být jinak. Já jsem velmi pečlivě sledoval ten mediální příběh toho mého skoro 9měsíčního působení v rezortu a já nevím, čím je to dáno, ale zajímavé v této věci je, že já nejsem předmětem jako ministr životního prostředí sporu politického. Já nevedu debatu se svým stínovým ministrem. Já vedu debatu v každém a jednom okamžiku vždycky jen a jen s reprezentanty ekologických sdružení. Jako s automaticky akceptovanou opozicí, etablovanou a reprezentovanou někoho. To neznamená, že by někoho nereprezentovala, ale přeci jen v tomto ohledu je nutno si přiznat, že je to jiný pohled, než když jiný rezort vystupuje v oblasti jiné. A my jsme tady zvolili příklad, který je čistě politický. Jak má vypadat rozpočet Ministerstva životního prostředí na rok 2012? A ten mediální svět a ten spor není se stínovým ministrem, který řekne, šetří se moc nebo málo a špatně a jinde a nemělo by se, ale s hnutím Duha. Dalším sporem budíš, nebo tou úrovní je ta situace regionální a místní. Ta Šumava je místo, kde žijí lidé. To není uzavřená oblast za plotem, kde by nikdo nežil. A bohužel musím říci, že má první cesta týden, kdy jsem byl jmenován ministrem, vedla mezi starosty mé bývalé kolegy a já jsem si říkal, to bude bezvadná debata a mnozí starostové, kteří tam byli u toho byli a vědí, že to byla velmi tvrdá a ten stupeň nedůvěry a toho je stav, který provází celý ten šumavský příběh. Stav, kdy zkrátka místním lidem, místním voleným představitelům a teď řeknu napříč politickým spektrem v drtivé většině zástupců subjektů, které nejsou klasickými politickými stranami, tak je založen na principu absolutní nedůvěry vůči státu jako takovému a subjektu, který má řešit, ovlivňovat a zasahovat situaci na Šumavě. To není o rozporu v tom, jestli zasahuje dobře nebo špatně. To je v tom, že mu vůbec nevěří, že té věci rozumí, že tu věc chápe a že v té věci chce také vnímat pozici místních lidí. Pravdou je, že už dnes na Šumavě nežijou ty tisíce lidí, jako žili před 100 lety. Ale není to místo, kde by nežil nikdo. Jsou tu obce, 22 obcí, 6 obcí přímo uvnitř Národního parku, ten zbytek v chráněné krajinné oblasti. Nezapomeňme, že to území je opravdu obrovské a ti lidé tam žijí, chtějí žít svůj svět, své podnikání, své životy, chodit do školy, zakládat rodiny a i toto musí být vnímáno z pozice státu. Samozřejmě ta úroveň politická, to, co by bylo asi nejstandardnější a v tomto ohledu musím tedy říci, že tak, jak hovořím se zástupci ostatních parlamentních stran, tak musím říct, že já necítím fatální neschodu hledání a snaze hledat nějaké kompromisy. Ano, jsou okamžiky, kdy se rozcházíme, to je asi přirozené, ale pravdou je, že v některých ohledech to je možná taky z důvodu toho politického pragmatismu, tak to také v politice chodí, ale řekl bych, že tady ty spory jsou vyhrocené ze všech nejméně a všichni se podle mého názoru snaží opravdu najít rozumné řešení. Co je to řešení? Myslím, že ze všeho nejvíc potřebujeme situaci na Šumavě uklidnit a stabilizovat. Musíme říct,
že ta situace se nebude měnit. Víte, průměrná životnost ministra životního prostředí v České republice, tak jak jsem si počítal za posledních 10 let, je asi 120 dní. A teď ta katastrofa pro ty parky, že každých 120 dní přijde někdo, kdo řekne, že to má být jinak, je něco, co už si Šumava nemůže dovolit. Proto tou naší snahou je sice vést diskuzi, sice se bavit se všemi, přivést ke stolu názory ze všech stran, ale říct, že tady bude jednoznačná pravidla, která znemožní posouvat ten šumavský příběh tu zleva, tu zprava, den ode dne nebo každých 120 dní, byť bohužel v některých případech to vydrželo déle. Máme pocit, že na Šumavský národní park při koncipování speciálního zákona o Šumavě či novele toho zákona nebo té právní úpravy vládního nařízení z roku 90 máme přistupovat, a to není nějaké prázdné národovectví, jako k Českému národního parku. Je to české národní dědictví a z tohoto pohledu já všude říkám, že je potřeba vnímat zkušenosti ze zahraničí. Existuje spousta příkladů, které jsou pro nás dobré a spousta příkladů, které bychom se řídit neměli. Ale nesmíme zapomenout, že to je Český národní park, který je sice v Evropě, ale stále je to v Čechách. A že bychom takto měli přistupovat a měli přistupovat k tomu, že ta určitá edukativní role Národního parku, která vždycky musí být, je také o tom, co bylo, a že to, co bylo, není jenom o stromech a loukách a zvířectvu a flóře, která tam je, ale taky lidech a těch lidských příbězích, kterou tu Šumavu provázejí a měly by ji provázet i do budoucna. Tedy jestli něco není přáním tohoto ministerstva, tak je uzavřít Šumavu, nechat 100 let žít s vlastním životem a pak ji ukazovat jako skanzen show, nebo už v té době prales, ale jako místo, kam mají lidé chodit, kam se mají těšit z té nádhery, kterou jsme zdědili. Možná ne tolik z tohoto pohledu, ale možná spíš z tohohle, kterých ještě na Šumavě, zaplať pánbu, je docela dost. Děkuju pěkně. Já pěkně děkuji panu ministru Chalupovi. Bych byl strašně rád, kdybychom mohli zvát na každý seminář CEPu jednoho z našich ministrů a kdybychom mohli ministru naší vlády a mohli jsme očekávat takovýto racionální výklad, to bych já si velmi, velmi přál, ale myslím, že to je jenom přání. Takže děkujeme pěkně a doufujeme, že pan ministr ve své roli lecos dosáhne. Já jsem velmi rád, že mezi nás přišel pan doktor Jan Stráský, ředitel Národního parku Šumava, který se s touto věcí potýká denně a také je největší obětí nejrůznějších mediálních i jiných útoků, ale já ho znám už asi 40 let a vím, že on je na to zvyklý, takže jemu to žádnou potíž nečiní. Takže Honzo. Vážený pane prezidente, dámy a pánové, milí přátelé, já se pokusím o nemožné, já se pokusím přečíst svůj vlastní text. Budu to dělat proto, že jsem byl upozorněn, že text se musí odevzdat a uveřejnit